Ahoj planeťáci, na dnešní hru jsem byl obzvlášť zvědavý, protože ji vymyslel stejný člověk jako legendární osadníky z Catanu. Proto vám s radostí představuji námořníky z Nordenu. Připravte se na velkolepé dobrodružství. Se svou lodí budete brázdit širá moře, bojovat s piráty a obchodovat s bohatými přístavy. Jen se podívejte, co vše v krásné krabici najdete. Spousta všelijakého zboží, peníze, dopisy, speciální kostky, ale hlavně 4 velké lodě. Tak to je ona. Sem do podpalubí umísťujete náklad a zde jsou kajuty pro vaši posádku. Na přídi je vězení pro zajaté piráty a na bocích místo na děla. Samozřejmě nechybí ani plachta a strážný koš. Teď vás jistě zajímá, o co v námořnicích jde. Vaším úkolem je zbavit se všech svých úkolových kostiček. Ty umísťujete za plnění úkolů na centrální desce. Úkoly vždy patří k nějakému přístavu. Nordkapp například obchoduje s vínem a zlatem, Trudshaven požaduje hlavně zajaté piráty a Olesand potřebuje nutně základní suroviny. Všechny tyto věci získáte na svých dobrodružných cestách. Když jste na tahu, otáčíte z hromádky jednoho z přístavů tolik karet, kolik vám dovolí vaše plachta. Ze začátku 4. Z těchto karet si vyberete 2, které zahrajete a využijete jejich výhod. Můžete obchodovat, vylepšovat své lodě, nebo se také může stát, že narazíte na piráty v mlze. To si hodíte bílou kostkou a ta určí, jak silní piráti to budou. Buď je můžete uplatit, nebo s nimi bojovat. Na to se budou hodit ty kanóny. Vyhrává hráč, který jako první splnil tolik úkolů, že se zbavil všech kostiček. Námořníci z Nordenu se mi jeví jako chytrá rodinná hra až pro 4 hráče, kde bude rozhodovat dobrý úsudek, ale také trocha štěstí.